Čau lidi, vítejte u mého prvního videa. Já jsem Simon Gaming a vlastně do videa jsem si pozval mýho bráchu. Ahoj! A myslím si, že můžeme asi začít ve videem, co? A samozřejmě byl bych rád za nějaký like a odběr. A zaškrtněte si zvoneček. Takže můžeme jít. Natěžit dříví. Já se omlouvám, že se mi tady zobrazuje takovýto game bar, mně se prostě nešlo spustit video. Tak to je velký strom, ten si nechce těžit. Kam je to doma? Co chtěl zeptat? Já bych teďka natěžil dříví, udělal pak kamenný nástroje, tedy samozřejmě velmi dobré kamenný nástroje, ale natěžil bych teď celý strom a pak bych šel udělat nějaký nástroje a šel bych do dolů a dál už uvidíme. Potom budeme třeba do té pouště. Máš crafting, abych ho necraftil zbytečně. Brácha teda hraje na tabletu, ale i na tabletu to je dobrý. Já teda mám taky Bedrock, my hrajeme teda na Bedrocku, mám Bedrock teda i na tabletu, ale to není teď moc důležitý. Na tabletu mi jde spustit. Tak. Tohle. Musím vytvořit 19 minut, to stačí. Když mu bát, nebo to znáš? Já už mám. Už to možná. Aha, kopr. Ten úplně nepotřebuji. Nepočítám s tím, že tohle video bude nějaký extra dlouhý, ale aspoň nějakých 20 minut, tak by mohlo být. A každopádně já teda se jmenuji Simon Gaming na YouTube kanále, to už jsem teda čekal, ale to je celkově jakoby jedno, asi ne. A kdybyste se ptali, co to mám za skin, tak je to skin je to neonový skin a stojí nějaký minecoiny, ne je to úplně zadarmo, ale... Tak je to vytěžit celou tu sekiru, jak jsi mi říkal, no? Jo. My vytěžíme každý jednu dřevěnou sekiru, kamennou, tedy kamennou, a potom bych měl v plánu jít. Ale to je hrozná škoda, že já vůbec na tom tabletu nemůžu vidět daleko. No, on nevidí daleko, no. Takže jako díky tomu myslím, tak jsem skoro nikdy jako nenašel vesnici třeba. Všechno nepříjemný. No, je vesnice další. Tak. Jsem zapomněl na to, jsem tady jednou. Mám brát ty kakaový boby? No. Jsou k něčemu. Jsou, to se dělá celý. Dá se z nich dělat, nevím, třeba. Nic. Ne. No tak moc účinku teda nevím, třeba dobrý. Okay. Jestli dají dělat sušenky. Bezová. Nejsou moc dobrý, jakože nedávají nic, ale Hunger Bunny. Tady stěžím to na velký strom. Myslím, že stěžíme celý jako kamenný sekiru, to přizná. No ale pak zase bude mnohem víc toho dřeva a dřeva není nikdy dost. Správně. Tam je bambus. Ten se taky hodí. Ten je k ničemu. Ne, dá se z něj dělat. Maximálně se z něj udělá dříví a steky teda, Taky se ale hodí. to se celkově jakoby. Budeme do té pouště, nebo to není pouště, to je to tak jsme si stanovi na ostrově. To je dobrý, ne? Stejně trošku
porozhlídnu. Tady není? To si děláš srandu. Co? Jsme na ostrově asi. Aha. Stane, veď? No. Já už budu možná stav. Já budu skoro stav dřeva. A ještě teď budu to těžit, budu se těžit. Si budu kolik to budu mít. Každopádně vím, že tohleto není asi moc zábavný. Těžení stromů. Jako fakt, říkáte si, určitě si říkáte, kámo, co to je nutný úplně, ale pak půjdeme do minovat, branch minovat teda, abych to Bez přesně. dřeva nejde. A bez dřeva, tak trochu jakoby, když se vám rozbije krumpář, to není úplně divný, tedy to není úplně dobrý. A takže ho asi úplně nikdo nechce, aby se mu rozbil krumpáč a nemá dřevo, když jde zrovna minovat. Branch minovat. Tak není úplně dobrý. Já mám stack toho jakoby džunglovýho. To Já- myslím, že mi to bohatě stačí. Já mám teď aktuálně mám stack 7. Tam 7. Ty těžíš ten gigantický strom. Já těžím gigant. OK, tak já jdu taky. To ti nevystačí sekira, pokud máš málo durability už. Já těžím takový foužer. A ty tady těžíš celou dobu, ne? No jo, celou dobu. A už ho máš hotový. Jo. Já jsem dělal takový schodiště, no. Já mám už s chorobem. No, což se mi fakt nelíbí. Zalezem do dolů, ne? To je fakt. A ještě takhle to těžení dřeva můžeme stříhnout. Myslím, že to nebude. No, takže, tak no. Končí se keda. Je také. No bez já jsem spadl. Já každopádně na počítač moc nejsem zvyklý, já jsem ho teď chvilku měl tak, aby mi ho, dá se říct, opravovali, abych vlastně mi přidali. To si Vlastně, děláš srandu. co? Tady byl takový gigantický strom, co tady sežral. Aha. Takže právě teď by mi za chvilku končila sekira a mám stack 40 toho dříví. A já myslím, že teď je vhodný čas zalézt do dolů, a vlastně jídlo. Ne, já teďka potřebuji tady tu sekiru něco. Ty ale za chvilku se začne smívat. Jo, jasně. Ale ty budu prostě něčit. Jo, možná. Tady pozbírám už tím si a jdeme dolů, lípí. Já už jsem začal kopat. A zakopej to. To je naše. Je náš. Hej, já tady udělám. Já taky teď moc Hej, nevidím. máš jídlo? Nemám jídlo. Tak to jsme fakt nedomysleli. Já nemyslím. Tak jo. Já si takhle vypeču. Krásný dřevěný uhlí. Já už vypékám dřevěný uhlí. Já jsem rozsvítil pecí. Už venku slyším pavůka. Fakt nemáme jídlo. Nemáme. Jsme malinko nedomysleli. Těžit celý den uhlí je teda pěkný, co? Už začíná pořádná zábava. Musíme jít na povrch pořádně. Venku jsou monstra. To já vím moc dobře.
jsem se tady postaral o ty. O to dubový dřevo. To je nějaký tyčky? Ty asi máš co? Já mám tyček dost. Já jdu na povrch. Fajn, jdi. Já to dlouho nepřežiju. Bacha, jo? Můžu ta solinku. Čekaj, já to tady. Tak jo, prasata. Prasata. Já potřebuji prasat. No, zombíka jsem dostal, tak? Bezva, tak to je fakt. Nemůžeme... Ej jo! Ej jo! Možná se to baguje. Dobrý nebej, malý. Rubáky. Můžu. Spíš zemřu já. Já mám 3. Půlka životů byla. Já mám 3, hele. To je ještě horší. Creeper jde za tebou. Hej, to je způsob. Tak Creeper. Lidem. Pojď! Jak chceš žrádlo? Máš jídlo? Nemám. Nemáš jídlo. Jde po tobě. Dělej, zalez. Můžeme tady čekat. Zalez. A zablokuj to. Kopro můžeme těžit. Čemu kopro? Těžíme dvojitý důl. Jo. Jdeme na souřadnice 69. Tam se spolu. Minus 69 nebo 69? Jsme na 69. Takže chceme buď to iron, nebo je možnost. Já bych měl říct... Jo, třu kamen. Tady je kamenné desky. Co kraftíš? No, takový. Jenom pec, která by nám pomohla, víš. Jeden pískovec. Nejlepší šutrák. Proti. Za dubem. Když zemřeš, nebude to moje chyba. Ale já poslouchejte, jak bude mrtvý už. Bacha, to bude plíživec. Žiješ? No já žiju. A náš byl tam. A můžeš mi vysvětlit, proč si... Já jsem umřel, abych si měl hunger bar. Ty jdeš sem dolů? Tak ne. Já potřebuji taky jídlo. Máš aspoň nějakýho zombika? Jo, a ten je Já mám hodně málo. hej, mě to nedělo poison. Teda ten... Jde to? Nejde to? Jo. Zombíci jsou taková jako jednorázovka. Tady vyhývá způsob sluníčka. Jestli máš hlad. Lička! Kámo, tak na půjdu. Já tě zaberu, kámo. Hej, jak se kraftí takový ty bloky na tu pec, která rychle vypejká toto? Jako uhlí a tak? Ne, takový ty... Jak tyká maso. 3 creepři u sebe.
Tak to je GG. To ano. Nechne. A dobrý. Takže. Pozor, že podeve skeleton. To zombíka, prosím. To mi vyčkatu, já nechci úplně. Jde, au. Já už chci fakt. Měsíc je tamhle. Bude tak za 5 minut? Kurva, Enderman. Žertička. Oh my god. What the hell? Co ti je, Endermane? Se na ně podíval, co? Průser od Endermana. Co? What the hell? No nic, měj se, já to nechci. Ty nevybuchneš to. Já tam mám své žrádlo. Mám žrádlo. Jo. Yes. Hej, jak se? Oni levní zlíží. Teď nebo nikdy. Já mám obranu. Vidím další dvě potravy. Hej, jak se to dělá? Jo, ty jsi. Hej, pojď už sem. Ne, já už skoro jde. Ale bylo se to další jeden. Už jde. Kamo, to se tady schodu. Oběd taky. Tak. 5 malých obědů. Šup. Něco spadlo. Von už jeden. Hurá! Hurá! Konečně den. Hele. A moc dobrá žijou, co? Jestli ještě jeden string. Tady jsem moc, Jeden string. pavouk. Are you okay? Já mám dvě srdíčka. Doslova mám 2 srdíčka. Hej, jak to papa? Fajn, jdu to risknout. Mňam rybičky. Teď zrovna po mně jdou, ne? Já mám prostě 2 a jdou po mně... Rybu. Já mám rybu! Můžu to vychovat. Pojď sem. Rybo, pojď sem. No to ne. Já mám půl! Já mám doslova půl srdíčka! Ty mě nezajímáš, zombíku. Zombik. Tu ten zombik. Ty nemá ani trůj vůbec. Jdi pryč. Takže rozvojíme jídlo. Další. Maťa, hej. Bracho, já potřebuji jíst, já mám půl srdíčka a mám prostě 3 hunger. Díky. Ale tu rybu nes. Proč ne? Díky, aspoň něco. Tak jo. Bum. Tady je rybička. Já si dám rybu. Hele, tam je typická. No. Yes. Jako fakt.
No aspoň mám doplněný hangra a srdíčka. To je výhoda. Ne, zabil mě zombik. Hop, jsem v vodě. Já si jdu vypéct jídlo. Já si tu konečně moje jediné jídlo vypéct. A představ si, dokonce mít aspoň nějaký jídlo. Já jsem tady ulovil asi 450 ryb. Bum! A bum. Hej. Oni jdou vypíkat ty tropické ryby. No, jdou, co končím. A daj se jíst. Já už jsem myslel, že se dají vypít. Já tady ještě trošku farmem rybičky. Au. Už potřebuji water bucket. Výhodnější než nějaký prostě. Tam jsou nějaký. To ne. To je fuj. Tam je. Já to nechci. Díky delfíne. Oh no! Oh no! Oh no! No! Pojď sem zombíku. No, byl tady nuba, co? Nemůžeš! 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 Co? Nemůžeš? Ty vycházíš. Nuba. Pojď sem zombíku. Pod vodou. Nuba. Ryb. Čau ryby. Teďka potřebuji vidět, kde je tam svědíte, No bez vás už po mně někdo hází něco, co para. Hej, tady je ten hajt. Hej, kamo? Já jdu na něj. Já jdu na něj. Kde? Jseš tak? Pojď sem. Asi ne. Kámo, dva! Dva s trojzubcem. To neberu. Dva s trojzubcem nebo jeden s... Aha, dva s trojzubcem. Tak Kamo? 3, 2, 1, ale jsem... A mě dropnul to, ta. Jo. Mě fakt dropnul. Týpek s trojzubcem, trojzubec. Ani jeden hit mi nedal. Viď? Ne, ani jeden hit právě. Jau, hajzle. A ten druhý nedropl. To je taková miliarda, že prostě nemůžu zajít. Kam já mám trojzubec? Čum. Čum. Hej! Moje! Magie, já tam ty všechny tropické ryby. Ne, ty tropické ryby jsou k ničemu. Já zkusím si jíst. Hele, daj se jíst. Aspoň že něco. Já tam dojdu stěžit jeden bambu. To je dobrý. Kam oni dají doslova půl hangru? Co? Ty tropické ryby. Doslova. To nemůžu. Jo. Oni ti dají půl hangru. Tak. Jsem takhle čekal, já jsem čekal, že to dostane bambu. Jo, on to jde víš, taky můžeš ho rodit hodit zpátky. No tak jakoby, je to jídlo, ale Teďka budem dělat. jdeme do toho našeho úkolního domečku. Ne. Já bych šel dál, nejdu dál. Hej, branch minovat. Ne, jdeme dál. Tak v tom případě pobereme věci. A... Tam nic nemám, vlastně. Já jo. Kde to je? Tady to je. Já se chci ještě ale vypít papání, víš? Tady nic není, prosím tě, tady je prostě torčka. Ano, a tohle to je. A moje pec. A nějaký kopy. Tak já jdu teďka, třeba bych šel někam. Kam? Ne. Jo, já nechci. Tady je papoušek. Já se jdu vyfočit. Proč vyfočit papoucha? Já nevím, jestli.
Hej, ale já myslím, že bychom měli branch minovat. Protože jinak se nikam nedostanem. Já si ochočím papukala, počkej tam. Tak kam jdeme teda? Čekej, já ochočím papukala. Já vím už kam jdem. Pojď sem, stůj. Půjdem tam a potom tam. OK. A mám ho na sobě, piráta. Jsem Beru pirát, bočko. To myslím, že když si mě vyskočíš, tak už spadne. O čem myslím plochu? Já se vydrž, Hej, já koukej se... na mě, já jsem normálně pirát. Bezva. Zdá. Já se vybačuji ještě moje 2 rybičky. Dochází ho. Bezva, nekecej. Mě taky. Já vím už kam půjdem, hele. Skáň, teď vyskočím. Musíš větší výšky. Hop. Spadnu. Nespadnu. Hej, až budeme mít domeček, tak se tam. Žádný domeček, přece. Chcem porazit draka. Ne, takže prostě doma sednu. Jdu ochočit ocelota, pojď. Pak si klidně... On ho jde ochočit. Pak si... Hej. Já nakrmit. Pak si klidně můžeme postavit nějaký domeček. Ale nejdřív musíme porazit draka, chápeš? Pojď, prostě pojď. Jdeme prostě někam do kuchyně. Nejdřív půjdeme, já tam dál vidím kivku, tak nejdřív půjdeme A já mám tam. toho papuchala. To je jedno. On spadnul. Kam musím se vypočovat? Kam mám ho zabít? Jo, Okay. ne, nech si ho. A kde ho mám tady uložit? Kam jdeš do kývky? Jedno, Já nemůžu musím. promiň. Kde spadnul papuchal, kámo. No zabiju, víš co. Ne, nezabíjej ho. Co mám dělat to? Hele jo, takhle nastup. Takhle nastup. Papuchala. Můžu nastoupit. Ne, tak to papuchal. Já Teď musíme rozbít tu očku. jdu vzít papuchala. Hej, to je má loďka. Začneš ty, a to mi nastoupí ten papuchal. Tak, myslíš, že se vrátí za mnou? Pojď papuchale! Hej, ano, tady si. Co s ním budeme dělat? Hele jo, musíme takhle, Já neměl popočovat. ne, musíme takhle, hele jo. Ty si ho teď musíš vzít na rameno. Počkej, jeho... Co? On vám nepůjde. Musím ho vodit takové. Já ho otlačím na zem, tam si ho vezmu a ty potom tu dáš jakoby tu loďku. Kámo, už bude zase noc. Jo, já vím, ale to musím říct, jak to je papuchala. Myslím, že jsem neportne. Tak, já si ho teďka vezmu. A teď nastup. Loďku. Ne, tu loďku. Vem tady na souš. A potom jakoby si jedeme dolů. Aha, tak jo. Takže tady jo. Jo. Teď nastoupíte vy. Je už. Jeď. Zdar. Ale pořád na tebe? Jdeme. A tam je kejvka. A co s tím papuchalem myslím? Jedno nech ho prostě bej. Hej, to je úplně nejlepší. Ty, já si co nebudu odpočovat. Tak už jsem ho chočil, tak ho budeš ho... Jako fakt. Taky někam. My to máme otopí, kvůli nám. Šup, vystupovat. Počkej, tak já mu tady... Teď se mi zrovna rozbila loďka. Ale tak poslední možnost je jakože udělat domek. Což ty fakt asi nechceš. Takže já bych to udělal tady. Uděláme to podle příručky. Dřevo ano, kámen ano, voda ano, zvířata budou. Takže tady je to fantastické. Tady podle příručky se dáme zabydlet, takže zdar. Všimněte, že si tady zabydlíme. Fajn. Zůstaneme na mě. O, já nesmím skákat do té výšky. Postav domeček, řekněme. Já se hlavně musím vykraftit novou sekíru. Hej,
Já teďka udělám takovou tu věc, jakože... Hop! Jo, spadnu ze mě. Hej, sedni si. Pojď sem. Sedni, tak. Sedni, lehni. Hej, bude. Jakože pro něj domeček. Ne, pro nás všechny. Všechny tři. Máme docela hodně kamer. A to je Kýva, tam je Kýva. Jde? Ne, to není Kýva, to je nějaká špička. Nějaká prostě vyhloubenina v zemi. OK. Já bych to viděl... Hej, teďka půjdou pavouci, tak to jdu najít na pavouka. Pavouky. Tady pavouk, myslím. Vyšel. Já bych to viděl takhle. Můžeme udělat lůtu. Hej, já tady potřebuji spawn point, já jsem zapomněl, že prostě umíráme. Já bych to viděl takhle velký. Já jsem ho dal už. Takhle velký? Tak pokud barák takhle je pořádnej. A tady je už tak. To ti vlastně vyšlo, tak to není. To vypadni, to je naše území. Vlastně takhle. Dochází jídlo jakože doslova. Já mám prut, takže to je jako nekonečný země. Myslím, že je rybaření bude vidět. Jako fakt? Zombík skoro v celém zlatém armoru. Něco za to má. Ježiš, ty jsi mi dal knockback úplně, jo, armor padl. To je prostě strašně málo. Ne. Au, nech mě zombíku. Creeper, no. Hej. To se mi nelíbíš. Já jdu toho zombíka, no. A byl creeper, který zombíka. Oh my... Go. Takže nevýhodně ten. Může. Napád z výšky. Bra. Tady je taková miliarda creepů a skeleton ještě. Už je ti to normální. A nejdřív jednoho, potom druhého. Na všechny se dostanu. Aha. Au. To bylo. Smyčka, bro. Jde za tebou pavuk. No. Po kom jde? Po tobě jde. Nevím. Já jsem umřel. Já budu zapuchal. Ježiš! Já budu zapuchal tady. Hej, můžu se na tebe portnout. Je to noobský, ale fajn. A já nemám jídlo, bezva. Já vezmu to, který jste jí nechal. To už nevím do ruky. Kamo, to mi neříkej, že prostě nemám... Já si na tebe portovat nemůžu. A lupo mi zombice, hodně zombice. Kamo, já prostě mám 1,5 srdíčka. A nebo to už jdu s dovážkem krásně suchýho, kusnýho. Já jsem zabil svýho ptáka! Já jsem jí to má zombíka a on mi tam letěl. Bro. Tak to je pěkný magor teda. To je dobrý, no, tak jsme bez potuchala. A já jsem zase mrtvej. Ne, já mám půl srdíčka. Já se, tak se zakopej pod zem a to je tady zachránil. Máš jídlo, řekni mi, že máš... Ježiš, zombík mě zachránil. Jo, díky bohu. OK. Reportně, já ti dovezu, hej počkej, ještě mi reportuju, to je hrozně zombíků. Hrozně zombíků. Tady doma je teplé, krásně sušené maso. Jo, pokud tě nezabije zombík. Zabil mě zase, ale dobrý, můžu se na něj znova. Mám tě teda portnout. Ještě ne, ještě ne. Já si teď nechám do bohu. Au. Kámo. To je taková milína ta monster, ahoj.
Že se dáš portnout. Au. To je trenda tady. Já už je portnu. Ne, tady bylo ještě několik zombíků. Jedno. 6 sušenýho masa. Takže jsou přišli po něm. Oni vylézt na stromek. Můžu teda? Jo, můžeš. Já jsem teďka vylez na nějakou palbu a vlez. Ne. Ty jsi sportů sám. Cože? Jsi to provedl. Jsi sportů ty. To je to nadrsný. Jo. Jenom si pojď. Dobře, teď máme. Jakoby... Au! Kam máš to robil? Já musíme se tam vrátit. Je, hajzle. Čemu musíme se tam vrátit? Někde dochází meč. Ať neříkej vyšší. Omot! No! No, please no. Dá se tam díře. Always. Omela si pokud má ale ne. Se kejká, kumpáš, bum, a ještě. Se kejká. Au! What is that? Ej, svar to ze zhora. Konečně bude den. Zabiju se chvílkou, zajímavý, co? Nech to! Sorry lidi, tohleto je fakt, nevidíte co, nebudu to říkat, protože prostě tak. Hej prase, konečně normální jídlo. Prase! Yes, prasata. Já mám strašně moc smělýho masa. OK, ne, jdem, pojď. Jdeme na Plav za mnou. Jakože plav. Ano, jakože plav. Papoukala už nemáme, takže... Nemáme? On zemřel vlastně. Já jsem mu Dobře ty. omylem. Dobře. Jsme se aspoň zbavili, ne? Hele, tady je vrak lodi. No, Jaký štěstí. kdo? Tady kámo, pojď. Tu málo moře, to je můž. Tady je. Vysel. Tady je ten vrak. Já už ho vidím. Tady je HPčka, No jo! Proč vůbec? Nějaký hustý věci. A mapa pokladu. Mám. Já mám jedno. Pojď sem na ferovku. Je ryb. On je dead. Je dead. A já mám jedno srdíčko. Kámo, co to? Já mám mapu pokladu, to je pozdě. Okay. Tam je, kde je náš ostrov? Tam tudy. Pojď. Tak máme aspoň jakoby zdarma něco. Já ti řeknu... Máš jídlo? Přáné. Jo, nemám jídlo. Hodně schynilo se nám. Tak to je GG. Jednu vypečenou rybu. Bezva. Tady to je, že jo? Tady to je. Tady já jsem šplhal nahoru. Jo, tady to je. A kde to schynilo se? Tady je náš... Útulní byteček. Ano, taková tady... Tady Prasátko! útulný obchodníček. Tady je prase. Bro. Tady je uhlí. Zase. Kde to prase? Tady je. Dělej něco. Yes. Já mám uhlí. Že bych udal úplně neužitečný
luxusní věci. To je prostě patolní obchodník, když co. Prodává nějaký husárny. Hej, když to prodává zbrojíř, Co? nebo ten... kolik ten... Hele, máme 2 vodítka. Jo, vím, prostě ten týpek, který prostě prodává... Ten vesničan. no, který prodává... No. Tak to normálně prodává asi za 2 emeraldy meč, který je železný meč, který je enchantovaný. A tady ten chlap prodává za 2 emeraldy semínko. To je GG. Normálně. Nepřijde. Tady zase mám mus. OK. Ale pořád tady, pojď sem, já se zabiju mérským pláčem. GG. Můžu se zabíjet. Masíčko. Já mám maso. Možná se ještě dneska dohýbuju. Rozbil se něco, veď. GG. Musíme udělat... A Tady mám další papuchal, ale já už ochočovat nebudu. GG. Štěně! To chci ochočit. Dobře. Tak GG já A je mám moje, prostě. je moje. Je A já fakt? mám vodítka. GG. Já vím, sorry, je to hrozný to GG. Takže. Kámo, mám pejska. Na chvilku si vypnu mikrofon, něco musím říct Drachovi. Tak jo, no. Takže, jako fakt. Nejdřív papuchán a teď štěně. Kámo, štěně je nejlepší. Ty on žere slinný maso. Jako fakt. Hrozný. Já ho můžu nechat vyrůst, ale ještě nechci. Ale ještě nechcete taky. Vydržte ještě lidi. Takže vlastně já myslím, že stavění tohohle baráku bychom mohli nechat do příštího dílu. Ještě tady teda dostavím ty dveře a tohle. A no, takže tak no. Takže lidi, já se s váma loučím a čau. Ahoj.